Jak se ti učí zpěv v nouzovém stavu? Úplně skvělé, protože sedím v trenýrkách, v drdolu a piju kafe. Co bys řekla o koronaviru v jedné větě? Je to pěkný voser. Co ti naposledy řekl tvůj papoušek? to, <laughs> to je ještě zprostější. Ale před chvilkou zpíval nějakou árii. Kdo je podle tebe potenciální vítěz tohoto dílu show? Tvoje tvář má známý hlas. Hmm. Možná Erika Stárková. Čím tě naposledy překvapil tvůj partner? Tím, že udělal něco, aniž bych mu to po musela připomenout. Co ti korona dala a co vzala? Korona mi dala klid a odpočinek a co mi vzala nějaký prachy docela. Co bys vzkázala naší vládě? Že se mi nevolila a že to podle toho vypadá. Jaký jsi naposledy udělala dobrý skutek? Hmm, myslím, že jsem dala našim nějaký roušky. A bráchovi jsem dala takový desinfekční kufřík s ultrafialovým světlem. Jakým vtipem tě naposledy rozesmál Genia? To se nespomínám, ale o mě rozesměje úplně pokaždý, když přijde, vždycky má nějaký forky. Vím, že mě naposledy rozesmál, že mi řekl, že vypadám jak boiler. Tak jsem se pak snažila zhubnout. Čím ti udělala radost tvá dcera? Moje dcera mi dělá radost každý den, protože jsem pořád chodí, i když už tady nebydlí, už bydlí u chlapa, tak za mnou pořád chodí, odešli naposledy před chviličkou. Time street tvého zhubnutí? Baštím dietu, můžu říct, jako CVP, to je Cambridge Weight Plan a nemám hlad, to je docela dobrý. Jsi pro trest smrti? je blbý. Vevnitř, ano. E, myslím tím vevnitř, kdyby mi někdo ublížil někomu blízkému, tak na mé půdu a odprásknu ho. Ale jako oficiálně někoho odsoudit k smrti mi přijde drsný. Kdybys mohla, co bys udělala ve svém životě jinak? Asi nic. To, mně se líbí taková věta, že e, někdo řekl, že ho nemrzí, co udělal, ale co neudělal. A uhum. to jsem všechno neudělala. Nejkrásnější český zpěvák? Mně se nelíbí žádnej. <laughs> Na co bys se zeptala, ty mě? Kam se chystáš příště jet na dovolenou? Já doufám, že na Zanzibar. Jo, jo, tak to ti přeju to, a to ti závidím a pojedu tam někdy taky.